Dobrý večer, vážení přátelé. Prvním hostem v roce 2022 ve studiu Beta Svobodného rádia je Jiří Kobza, poslanec SPD, který se do poslanecké sněmovny na rozdíl přání pražské organizace dostal díky vám, našim posluchačům, kteří jsme se rozjeli do Prahy a volili a kroužkovali Jiřího Kobzu. Jiří, vítej a měj se tady hezky, jako obvykle v tom minulém roce. Dobrý večer. Dobrý večer, Vladimíre, tobě i všem posluchačům. Já si vážím toho, že tady můžu být dokonce jako první letošní host a vážím si tomu, že se nám podařilo vybojovat to vítězství, o kterém jsi mluvil, protože už jsem se jednou zmínil, že to považuji prostě za naše společné vítězství, kdy jsme ukázali, že jako hlas lidů má pořád ještě větší váhu než určité sekretariáty a myslím si, že to dopadlo tak, jak to dopadnout mělo, protože to, jak jsem před těma skoro třema lety říkal, že prostě náš boj bude pokračovat a že prostě já půjdu z kůží na trh, ale musím vědět, že prostě jako jdou lidi se mnou, protože sám samozřejmě nic nezmůžu, tak tohle vítězství dává právě obrovskou i motivaci a přesvědčení, že to, co dělám, že to dělám dobře a ku prospěchu prostě všech ostatních, jakkoliv se ten boj může zdát, řekl bych, nepříliš jistý na vítězství, když nás bylo 20 ve sněmovně, kde jsme teď v poslední schůzí hlasovali 20 proti 180. Jo, slyšíš dobře, prosím tě. Tam ANO hlasovalo s tím pěti psem dohromady, hlavně když se jednalo o některých našich návrzích. Takže pořád ještě uvidíme, jak se to bude vyvíjet dál, ale víme, že prostě na co se můžeme spolehnout je jenom nás 20. Jo. Ale to není důvod to vzdávat, protože my si myslíme, že právě teď bude rozhodující doba, protože jako pěti koalici tu snad měli naposledy, no, ty to možná budeš vědět, kolik bylo partají, prosím tě, v 39. tady u nás v parlamentu. Ta byla koalice dokonce, myslím, že devítičlená. No. Tam byla ještě víc, taky ta vláda většinou vydržela tak v průměru 11 měsíců, jo, jak to bylo rozházené. No. Ono to tam bylo trochu jinak, tam byly malé kvóra pro vstupu do sněmovny. No. Takže tam se zešlo. Ale tady samozřejmě jako to, co se stalo okolo voleb, tak to je, občas já mám takový ten pocit toho volajícího na poušti, jo, jestli to znáš, když prostě 6 let vedu kampaň o tom, aby prostě lidi přemýšleli nejenom koho volej, ale co se stane s jeho hlasem, když prostě volí partaj, která je beznadějná, o který ví, že v minulých dvojích volbách získala 0,17%, tak jako proč mrhat hlasem pro ní a proč ten hlas nedat radši partaji, o který ví, že se do té sněmovny dostane, jo, a která aspoň v nějakým výseku prostě odpovídá tomu programově, co by si představoval, protože to řekli v televizi dokonce snad předevčírem, nebo kdy, že ten milion propadlých hlasů, že to byl nejvyšší počet snad vůbec od roku 89. Ano, byl nejvyšší počet, byl přesně tak. Já jsem to počítal na procenta a tady jsem stěžoval si, že v minulých volbách 2017 propadlo 7% hlasů, dneska to je 19% hlasů. Je to hrozné číslo. No, ale jinak... Já to samozřejmě nikomu nevyčítám, ať volil, koho volil, ale nemůžu to nepřipomínat. Protože následky... Protože já si myslím, že to musí být poučení, to přece už pro Boha je zapotřebí, aby to lidi, nejenom lidi, ale i ti šéfové těch malých partají, aby to pochopili, že v podstatě tohle není cesta. Jo, protože
to je rozdíl, jak se volí do komunálek a jak se volí do parlamentu. Do parlamentu se volí partaj, o který víš, že se tam dostane, že prostě ten hlas jako ji posílí a alespoň tu část programu jejich, která se ti líbí, tak máš šanci prosadit. Do komunálek tam se může spojit kdekdo s kdekým a tam je to o něčem jiném, tam je to daleko pružnější, ale ten parlament je nemilosrdný tady v tom. Jo? Protože tam v momentě, kdy ty partaje se nedostanou přes těch 5%, tak všechny ty hlasy propadnou do toho druhého skrutínia. No a ty mandáty, na kterých se to přepočítá, si potom rozdělejí vítězové. Takže lidi, kteří volili tyhle, řekněme, vlastenecké nebo konzervativní malé strany, tak de facto volili STAN, volili Spolu, volili prostě ANO, jo, ve svém důsledku. No a tak to je jenom na okraj. Jak říkám, mě to zamrzelo, protože už před minulejma volbama jsem se snažil tohleto vysvětlovat. Prostě asi to dělám nějak špatně, prostě nějak blbě se mi to nedaří. No, ono takhle, Jiří. Ne, že bys to dělal špatně, nebo že se to nedaří, to je otázka jiná. Já jsem si to analyzoval tak pro sebe a zjistil jsem, že lidi chtěli různorodost. Oni doufali, že se tam dostane někdo ještě další a chtěli tam mít různé větší spektrum. Jo, protože nechtěli být, aby volili jednu stranu, i byť vlasteneckou. Nicméně, zeptám se tě takhle. Okamžitě po volbách, kvůli covidu, se spojilo asi 18 stran a vytvořili Spolu nějakou demonstraci. Já jsem to vítal, ale zeptám se tě. Proč pro Boha tyto strany, které šly do voleb samostatně, bez jakékoliv šance na vítězství, proč se pro Boha nespojili v jednu stranu, v jednu kandidátku, tak jako to udělala ta pětikoalice ve dvě, že jo, Pirátostán a ta trojkoalice, a proč nekonkurovali stejnými zbraněmi? Já to neumím do dneška si vysvětlit, proč to ty strany neudělali. Prosím tě, já samozřejmě to schytávám, protože všichni mě vysvětlují, když jim říká, hele, vy jste promarnili své hlasy, tak jako nám nic nevyčítejte. Mě říká, to bylo kvůli vám, že vy jste se nechtěli spojovat. Ale to není pravda. My jsme právě říkali, ano, teď je doba podpořit SPD, a až bude komunálky, tak zase se spojíme s váma a podpoříme vás. Ale do toho parlamentu prostě tam musí jít jednotná síla, protože jinak tam nic nedokáže. Jo? A vím, že třeba jsem vedl diskuzi s paní Majerovou a ona mi řekla, no ale vy jste pro nás moc levicový. Což mě jako úplně rozsekalo, protože jako o straně, o který se říká, že je ultrapravicová, tak když odnož ODSky o nás prohlásí, že jsme moc levicový, tak to bylo jako docela takový zajímavý. No. Ale co se týče volného bloku, tak to snad ani nebudeme nějak komentovat. Ne, to nemá smysl. Vedení. Co se týče přísahy, tak nevím o tom, že by byla nějaká snaha vůbec o nějakou spolupráci tady v tom, protože pan Šlachta byl hluboce přesvědčený, že nás převálcuje, že prostě bude mít tam několik procent. A fakt je, že jako se dostal na ty 4,5% nebo kolik měl a celkem jako s tím státním příspěvkem se do dalších voleb vydrží, jo. A co se týče těch malých vlasteneckých stran, tak u těch mě to velice mrzí, protože my v podstatě máme víceméně 100% programový překrytí s nima. To znamená, tam to nebyla otázka programu, nebyla to otázka ideologie, anebo otázka prostě představy budoucnosti této země, kterou máme my, ale tam to byla vyloženě jenom prostě záležitost těch šéfů, těch stran, toho vedení. Některé strany, já je nebudu jmenovat teďkon, tohle pochopili, stáhli se z voleb a podpořili nás. Já jim za to děkuju a nezapomeneme na to. Ale zase další strany, jak říkám, a to byly 5 strany, která měla, nevím, do 0,5% měly. Jo. To znamená bez šancí dostat se na jakýkoliv státní příspěvek, nic, ale prostě šli tam a tu vlasteneckou frontu rozsekali na ty kousky, protože zase stop, nějakých 7% prostě bylo v háji. Jo. A jestli nás mělo být 20 ve sněmovně, anebo 35,
tak sakra rozdíl, to už je sakra rozdíl. Ano, s tím už se dá jako hodně dělat. Ale prostě dopadlo to, jak to dopadlo. Teďkon halt budeme sklízet trpké plody, tady toho, co bylo zase to v těch volbách. No a budeme dál prostě pracovat, stejně jako jsme pracovali dosud, budeme pracovat prostě hlavně mimo parlament, budem pořádat prostě besedy, setkání, budeme připravovat program do komunálních voleb teďko v Praze. Víš, že pražská organizace se bude celá reorganizovat, takže doufám, že to dostane nějaký novej vítr a že prostě to zase z toho stane akční spolek. A doufám, že prostě půjdeme dál. Teďko 21. února budu dělat první seminář ve poslanecké sněmovně, pakliže nepřijde zase nějaký šílený covidový omezení, což samozřejmě moci pánům nahrává, protože jim to dává volnou kartu vlastně na to cokoliv zarazit a nikdo jim nemůže říct, že to je nedemokratické, protože oni řeknou ne, to je biologické, to je prostě protiepidemický a s tím nemá ani politika co společného, což není pravda samozřejmě, ale takže tam bude první seminář na téma energetika. A tu energetiku já považuji teďko za v podstatě alfu a omegu, protože to odstavení těch jaderných elektráren v Německu bude mít obrovský vliv na ceny elektřiny. Do toho ta šílenost, že vlastně minulá vláda nebyla schopná si vyjednat s Gazpromem nějaké dodávky za fixní cenu, jako si udělali třeba Srbové nebo Maďaři, s tím, že jim řekli, že si budou nakupovat na burze, že se s Rusama nebudou bavit, no tak halt na té burze teďko platí, já nevím, dvakrát, třikrát tolik, že? Než vyjednal Orbán Maďarům. To platíme my. Ale oni to neplatí, my to, přesně to jsem chtěl říct, Vladimíre, máš naprosto pravdu, my to zaplatíme, tu blbost, tu aroganci, tu nabubřelost prostě těch lidí zaplatíme my všichni prostě z našich peněz a proto, aby nám nemrzly zadky, pardon, teda, nebo nosy doma teďko přes zimu. No, otázka, jaká ta zima ještě bude, zatím se moc neukázala, no ale uvidíme. Zaplať pán Bůh. Každopádně... A další seminář, pardon, ještě jednu větu, Vladimíre, další seminář, který chci dělat, jestli mi to nezarazejí teda samozřejmě, tak bych chtěl navázat na ten seminář, který jsme dělali před 3 lety, to svoboda slova a právo občana na pravdu. Protože teď, jak narůstá cenzura, narůstají výhrušky všude možně, co se stane lidem, kteří budou mít nenávistný nějaký poznámky na Facebooku, na sítích, na internetu nebo kdekoliv a podobně, tak v podstatě to už se vracíme někdy do 50. let, kdy lidi budou zase přemýšlet, co můžou říct a co nemůžou říct. Jo? Nebo jak se říkalo za socialismu, takové to základní poučení, nemluv, když mluvíš, tak nepiš, a když píšeš, tak nepodepisuj, a když budeš mluvit, psát a podepisovat, tak se nediv. Já bych řekl, takže to že... asi to, co nás čeká tady teď. Já bych řekl, že se to vrací, Jiří, ještě hlouběji do minulosti. Protože takhle podobně byly nastaveny norimberské zákony v Třetí říši. Tam, když někdo napsal nějaký příspěvek do novin, který neobhajoval a neadoroval nacismus, no tak se ztratil. A něco podobného, přesně to v tomto stylu jde Evropská unie, když paní Jourová, česká eurokomisařka, navrhovala a vyčlenila miliardy na boj proti dezinformacím. A já se ptám, co je to dezinformace a kdo to bude posuzovat? Jiří, není to paradox? To je moje otázka. No, já bych se vrátil ještě dál do historie, to bylo někdy v roce 22 nebo 25, kdy, ne později ještě to bylo, Hitler s Mussolinem prohlásili, že jediná bezpečná a prosperující Evropa je, když se Evropa sjednotí samozřejmě pod vedením nacionálního socialismu, což byl takovej ten prvopočátek toho, co vlastně se děje teď.
sjednocená Evropa, potlačení jakýkoliv odporu, jakýchkoliv ideologií, které by mohly to narušovat. Vlastenectví je udělané jako sprostý slovo. Prostě my se vracíme, já nevím, a ty norimberský zákony v podstatě, já když jsem četl ty covidové opatření, tak tam jediný, co v těch protikovidových opatření nebylo, že se nesmí mezi sebou mísit očkovaní a neočkovaní. Jinak to bylo skoro stejný. A když se podíváš, co se děje v Itálii, protože Monika Piloni ta o tom určitě vyprávěla u vás, jo? Kdy prostě kvůli neočkování vyhazují lidi z práce, nepustí je do kina, nepustí je nikam. A u nás se to už k tomu blíží taky. Navzdory tomu, že ta epidemie má vývoj, jaký má, a když se to veme, kolik lidí umřelo na chřipku předtím, než přišel covid, a kolik jich umírá teď, tak on ten rozdíl zase není tak velký. A v podstatě ty zákony, mně přijde, že to kopírujou snad. Jo. Akorát, že s tím, že prostě každou chvilku je mění, že už se tomu na konci nikdo nevyzná, co vlastně má, nemá, co může, nemůže. Jo. Pardon. Tak všichni sedějí doma radši. Starší lidi, kteří už, řekl bych, v sobě nemají tu dravost, tak ty jsou ustrašený úplně, protože jako si myslí, že když je mu 70, tak v podstatě, když vystrčí nos na ulici, takže chytne covid a umře. Ano, to si myslí. No a tak sedějí doma. No a teď si představ, ale dobře, my dva bydlíme na venkově, Vladimíre, a my se nezastavíme okolo baráku, okolo nějakých zvířat a takovýhle. A teď si představ, že jsi zavřenej ve 2+KK, no, dva lidi. No. A bojí se vystrčit ven, za tu dobu, co je covid, tak ti musí mít ponorku jak čepici. A prostě jako oni říkají, kolik je sebevražd, kolik je jaká je poptávka po psychologách a podobně. Jo, mimochodem, dneska na ČT24 prohlásili, že letos umřelo na drahách pouhých 205 lidí a že to je nejméně za posledních x let. Jo. Tak to mě taky docela jako vyrazilo dech, protože jako 200 lidí to je jeden plný vlak, který jede ráno do Kolbenky. Že jo. A o tom proběhla jenom na liště prostě taková krátká zprávička. Ale furt prostě do nás bušej covid, očkovat, covid, očkovat, covid, očkovat. Já nejsem antivaxer, ale říkám, že každý by si měl určit sám, protože není možný, aby do tebe prali očkování v nějakém nákupním středisku, jenomže tam přijdeš, dobrý den, bodněte mě. Jo. A oni nevědějí vůbec nic, co máš za nemoci, co seš zač, jo. Akorát odhadnou, jestli je ti 15 nebo 70. Ale to přece není možný. Jako to musí mít nějakou indikaci lékařskou a musí to být prostě nějak vycházet z nějakých toho, a teď budou chtějí očkovat ještě malí děti, no tak to já už jsem úplně proti. No, jenom teďka ti můžu říct, že tady u nás ve vedlejší vesnici, tam na Velké Dobré, tam co naši posluchači to vědí, tam se v té restauraci konaly naše srazy, tak tam v poslední době umřeli dva mladí lidé, protože 53 a já nevím, ještě tam ten druhý byl něco starší, sportovci, nebyli tlustí, nežili nějakým zíralým životem, nechali se oočkovat třetí dávkou Pfizeru a ten jeden zemřel tak rychle na totální selhání plic, že zemřel doma, než stačila přijet ta rychlá pohotovost. Takže jsou z toho v podstatě zděšení v té rodině, protože to byli zrovna takový zarytí vaxeři, tak jsou všichni očkovaní a teď se bojí, to říkali Soně, teď se bojí, co to vyvede s nimi. Tak to je jenom, že na jedné straně umírají lidé, kteří jsou neočkovaní, ale mají nějaké patogeny, nějaké patologické onemocnění nebo něco tam je, ale tito lidé zemřeli po třetí dávce Pfizeru na trombózu. Hele, já mám ve svém okolí taky jeden takový případ. Ten pán, tomu bylo něco slabě přes 70, jo, dostal 3 dávky a začal mít obrovský problémy prostě se zažíváním, s žaludkem a vůbec. Jo. A jeho paní doktorka prostě ho vzala po všech možných vyšetřeních. Říkal, všechno jsme vyšetřili, snad kromě mimoděložního těhotenství u něj.
nenašli nic a ten pán za 3 týdny umřel. Jo? Ano, ano. A tam je otázka opravdu, jako co to dělá, všechno tohle z toho. A jako nezlob se na mě, já jsem člověk z velkého biznisu a já když slyším ty prohlášení o tom, že Pfizerem už je očkovaná půlka obyvatel země koule takový, tak jako já vidím ty peníze zatím, jo, že v ten moment prostě migrační biznis ztrácí svoji lukrativitu, daleko lepší je dodávat testy, respirátory a hlavně očkovat. Jo. Ano, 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 ano. No, ale teďka... A pak samozřejmě k tomu naskakuje taková otázka, proč nejsou schváleny vakcíny Sinopharm a Sputnik a tyhle ty, jo. A proč najednou celý 2 roky, co se o nich ví, nejsou schopní tady u nás jako se na ně podívat a schválit je. Nechtějí. No nechtějí, samozřejmě, protože jako je lepší prodávat vakcínu za 300 než za 50 korun. Jo. A navíc... Navíc může být účinná, jo. Co je největší zrůdnost, že se neuznává přirozená imunita vůči tomu koronaviru získaná proděláním té nemoci. Vladimíre, já si dovolím s tebou lehonce nesouhlasit, protože já za největší zrůdnost považuji, že je absolutně opomíjená léčba. Ano, samozřejmě. To protože je, ano, tady ano. Každý obvoďák by měl vědět, že prostě na COVID patří tohleto, prostě nějaká, já nevím, trojkombinace, antivirotika, antibiotika, když to máte nějaký ty doprovodný záněty, jo, plus nějaký vitamíny a prostě přijde tam někdo s covidem nebo prostě si je zavolá, tak řekne, jo, dobře, tak tam napíchá, tohle to ber 3x denně, tohle 2x denně, tohle 5x denně a je to vyřízený. Ano. Ale uvědom si, že za ty 2 roky... Se neléčil covid, ano, máš pravdu. V podstatě se nemluví o lécích, ano. Kromě nějakého remdesiviru a dalších, co mluvil teďko ředitel Motola, vlastně, že jich to má zásobu, jo. A že to dává jako dispozici, protože to nespotřebovávají. Ale tam je na tom nejhorší to, že se to prostě neléčí. Ano, jako pakliže se nás snaží přesvědčit, že COVID má být běžná záležitost, jak říkal ten Ken, Vojtěch, Adam, že se s tím máme naučit žít, no tak, ale sakra se to musíme naučit taky léčit, ne? A to je přesně ono, já ti můžu říct, že jediné, když jsem dostal COVID, tak co bylo, abych si vzal Paralen, což je kravina, měli mi aspoň doporučit aspirin nebo acilpirin a kapky proti kašli a ležet a pít. Mm. To byla jediná léčba, kterou jsem si notabene zaplatil ještě všechny ty prášky, které jsem tam spotřeboval a to, k tomu jsem bral nějaké vitamíny, tak jsem si to ještě zaplatil ze svého. Předepsali ti aspoň nějaký modrý Portugal nebo něco takového, že ta pít? Ne, předepsali mi. Ne. Doporučil mi pít čaj s citronem. Mm. Jo, takže proto mě tak je úplně mě nadzvedává, když ty vaxeři řvou, že, a to já nejsem antivaxer, já tvrdím, ať se každý nechá očkovat podle své vůle, ale neměl by být diskriminovaný ani ten, kdo se nechal očkovat, ale ani ten, který se nenechal očkovat a je zdravý. Jo? No, a oni teď řvou, můžeme... že ty neočkovaný by si všechno měli zaplatit. A kdo to za mě platil? Nikdo, já sám. Hmm. Ale teďko pořád ještě je další věc, která tady s tím jde, protože když si pustíš ČT24, což si já pouštím pravidelně, protože si říkám, když mám informaci z ČT24, tak vím bezpečně, že takhle to není. Jo. A najednou zjistíš, že prostě víš přesně, jak, kde, kdo nafasoval, jaký respirátor, já nevím, co všechno, jak si došel na oběd, ale nevíš, co se děje v Německu, nevíš, co se děje ve Francii, co se děje v Holandsku, na Slovensku a najednou ti to začne dávat smysl, protože to, co se děje okolo zeleného údělu, jakým způsobem prostě se chystají zničit náš průmysl a energetiku a dopravu, to, co se děje okolo migračního údělu, co se chystá vlastně, protože ta migrace pořád běží, vlastně oni nemluví, ale furt běží. Jo? Takže potom si člověk říká, že ono je to celý jenom prostě taková kouřová clona, ty lidi vyděsit, aby se nekoukali prostě, kolik se tady pohybuje nelegálů, aby se
soustředili na to, že prostě to je prima, že už nebudeme mít atomové elektrárny, nebudeme mít uhelné elektrárny a všechno bude zdravý a čistý a svítit budeme lůčema, ale jenom takovýma nějakýma divnýma, aby to nedělalo CO2, aby to nekouřilo. Jo? A takový, teď si to uvědomili, to jako mám pocit, že svět se zbláznil. Nebo ne svět, že se zbláznilo pár lidí nahoře v Evropské unii a teďko prostě to šílenství se snaží nacpat do nás, jako do obyčejných lidí. Přece netvrď mi, že v Čechách prostě zmizel selský rozum, že prostě za těch 30 let debilizace našeho školství, že prostě ten selský rozum a chápání logiky a ta slovanská skepse, kterou v sobě máme, že to prostě se jim podařilo potlačit. Já tomu odmítám věřit. Podívej se na naši vládu. Ukaž mi prstem na toho, kdo používá zdravý selský rozum. Není na koho. No. Teď si mě připomněl, jak mě přišlo, jak se baví o tom, že polovička z nich neumí anglicky, jo. Tak mě přišlo na Facebook takový stanovisko celkem zajímavý, že vlastně proč by měli umět anglicky, když budou umět slovo yes, to úplně stačí. Ano, přesně tak. A co se týče toho, tak od 90. roku ještě žádná vláda nečekala s programovým prohlášením, to znamená s tím seznámením voličů, lidí, jak bude postupovat vláda, co bude chystat, tak žádná vláda neváhala takhle dlouho. Jiří, já se tě zeptám, to už se ten komunikační kanál z Bruselu nějak zasekl, že už jim nedají ty notičky, aby to řekli? Ale depák, v první řadě Brusel sám neví, co má dělat, ale v druhé řadě si uvědom, kolik svých spolustraníků oni potřebují nacpat na různý náměstky a ředitele odborů a politický náměstky. To není jednoduchý, takže prostě nemají čas teď na takové věci, jako starat se o to, jak tady budou vládnout. Oni se potřebují postarat sami o sebe, aby se dostali na nějaké místa, kde se nemusí moc pracovat a je to dobře placený. A tím pádem prostě programové prohlášení musí počkat. Fiala sice tvrdil, že 12. to přednesou, ale uvědom si jednu věc. To programové prohlášení má nějakých, já nevím, 50 stránek nebo kolik, jak říkal Bartoš v televizi, ale 12. současně se má o tom hlasovat, o důvěře vládě. No. Takže kolik času budeme mít na to prostě si to prostudovat? No to právě mi není jasné, já ale, o tom vím. Ne, ale poselství je prostě takový, my máme 108, my na vás dlabem, protože jestli to přečtete nebo nepřečtete, je to stejně draka platný, protože my si to prohlasujeme. To je to poselství. Proto taky prohlášení, teda hlasování o důvěře vlády je fraška, co si budeme povídat. Samozřejmě, no. Je to milion promarněných hlasů. Ano. Ale teďka důležitá věc, Jiří. SPD je jediná vlastenecká strana a nezmůže skoro v parlamentu vůbec nic. Ono se musí začít od spoda. Proč o tom mluvím? Ano, já jsem o tom mluvil na Letný. Letos budou na podzim v roce 2022 komunální volby. Já když se podívám na města, včetně Prahy, kde vládnou Piráti, tak je to děs a běs. To je mazec, co? A nejenom v Praze, to je i třeba Brandejse. Takže tam nejsou úplně u moci, ale mají tam výrazný vliv. Tak co bude SPD dělat proto, aby tenhle ten příliv těchto, já tomu říkám zlatokopové, protože ty příznivci Pirátů, stanaři a tyhle, ty jdou do politiky jenom kvůli tomu zlatému pokladu, který chtějí najít tu zlatou žílu a našli ji. Co dělat, aby se tomu zamezilo na obcích a městech? Co dělat, aby se to těm lidem i na té malé vesnici někde nacpalo do hlavy, že s těmito lidmi ta vesnice nebude prosperovat. Tak jako neprosperuje Praha. Jak to udělat? Máš nějaký recept? Praha je tragédie. Popravdě řečeno, Vladimíre, primátor Hřib je náš nejlepší agent. To jako on dělá, co může pro to, aby jsme ty další volby vyhráli. Ale co se týče těch malých vesnic, tak tam samozřejmě tam je to všechno o
protože bydlím na malé vesnici a vyrostl jsem na malé vesnici. Tam je to o tom, kdo je s kým příbuzný a jak se kdo dohodne, protože tam už jsou ty vazby udělané a tam to nejde ani tak po té stranické linii, jako spíš po té rodové a přátelské a prostě brácha na bráchu. Ale v těch středních a větších městech, tam už je to o těch partajích. A tam samozřejmě otázka, jak která partaj bude schopná zmobilizovat svoje voliče, přivést je z okolí, aby prostě dostali do určitého obvodu určitý lidi a mohli s nima pracovat. Takže my v první řadě teď, v tento moment, tím můžu říct aspoň za Prahu, tak začneme připravovat program volební do komunálek, který by měl vycházet samozřejmě hlavně ze sociálních záležitostí, protože o tom si ještě nejspíš budeme povídat. To, co se na nás valí, není vůbec, ale vůbec hezký a nebude to jednoduchý. A i pro rodiny s dětma, pro dětské skupiny a jesličky a školky a takový. Takže v tomhle směru budeme muset vymyslet nějaký program, nějaký algoritmus, jak to zabezpečit, prostě, aby tyhle služby pokračovaly dál, aby fungovaly. Budeme samozřejmě chtít řešit dopravu, protože pražská doprava je naprosto příšerná. Protože, rozumíš, jako vidíš ten šílený nesmysl, když někdo vykřikuje, že chce ozelenit Prahu. A výsledek je, že Prahu zacpe autama, který stojí prostě v pěti proudech a čekají na červenou. Všichni s běžícím motorem. Jo. Místo, aby tu Prahu udělali průjezdnou, aby ty auta projeli prostě a zmizeli, tak je tam zaříznou a nechají je tam prostě přejet Prahu v pracovní době za míň jak hodinu v podstatě není možný. No to seš ještě optimista. Když jedeš ve špičce, držím se hlavních tahů. No. Tak když jedeš ve špičce, tak projet tady z Ruzíně. To vůbec, jo. Hele, já jezdím 30 kilometrů do práce a jezdím to ve špičce, když jedu okolo té 7 hodiny, tak už to jedu tak hodinu a 4 hodinu a ano, půl. Ano, přesně tak. 35 kilometrů, jo. Ano. Už jsem taky uvažoval, jestli by nebylo jednodušší, že by si koupil nějaký motokolo nebo něco takového, ale pak jsem zjistil, že jednak už jako starší pán si potrpím trošku na pohodlí, ale hlavně, že cestou, jak stojím v té zácpě, tak ještě vymýšlím nějaké další věci a já přijedu do práce a mám v hlavě tři další články, jo, napsaný. Jasně, využiješ to. No, ale ta doprava je prostě naprosto šílená, že jo, potom otázka bydlení, dostupného bydlení pro mladý lidi, protože oni furt říkají dostupnost mladým. No dobře, ale jak k tomu přijdou ti starý? Jo? Já jsem měl jednu známou, ona pracovala na soudě pražským jako exekutorka, jako soudní exekutorka, jo? Předtím, než to udělali soukromý biznis. A to byla paní v důchodu, ona říkala, hele, já jsem totálně v pytli, protože jsem se rozvedla, jo, chlap nějak prostě začal blbnout, říkal, ale my jsme ve dvoupokojovém bytě a my nejsme schopni jít od sebe, protože ani on by neměl na to, aby si najmul samostatný byt, ani já bych neutáhla ten byt ze svého důchodu. Ano, jo. Ano. A teďko prostě my jsme tam zavřený v té kleci spolu. No a tak jako to jsou strašné věci, tohle, co ty lidi musí prožívat a přežívat. Takže tohle, co si myslím, že bychom měli řešit, protože to jsou věci, které možná nevypadají tak úplně dobře jako na plakátech, ale prostě ty lidi to strašně trápí. A další věc, pořád se liší čísla třeba bezdomovců. Jo? Teďko tvrdili zase na 24, že jich je asi 26 tisíc. No, já si myslím, že jich bude brzo výrazně víc. Protože jestli si vzpomínáš, Vladimíre, tak první seminář, který jsem dělal ve sněmovně, byl právě na téma mezery sociálního systému. Ano, točilo se to okolo toho bezdomovectví. Jenomže z toho semináře vypadly prostě naprosto děsivý data o tom, jak snadno a rychle se člověk stane bezdomovcem. A jak nemá šanci sám se z toho vyhrabat. Nemáš. Ten systém ho prostě nepustí. Tak tohle to nějakým způsobem jako řešit aspoň v rámci té Prahy. Ono zase to nevypadá, protože každý kouká na bezdomovce z nějaké vožrala, tam se válí prostě, nebo feťák. Ono je to rozdělené asi na třetiny, protože zhruba třetina těch bezdomovců jsou lidi, kteří se k tomu bezdomovectví propili, profetovali a vybrali si to jako svůj životní styl.
S těma člověk nehne už. Jo. Ne. Další třetina, ale pozor, Vladimíre, další třetina jsou lidi, kteří jsou psychotici. To jsou lidi, kteří jsou nemocní a kteří by měli být minimálně v ambulantní léčbě a kteří kolikrát vůbec nechápou, co se s nima děje, proč jsou na ulici. Jo? A to jsou prosím tě britský výzkumy, to nejsou naše tady u nás. Jo. Protože u nás si myslím, že by nikdo tyhle zákony, tyhle výzkumy nedělal, protože by z toho ta vláda vyšla naprosto tragicky, že prostě odepsala jedno okresní město v podstatě. Jo? A teprve ta třetí třetina jsou lidi, kteří se do toho dostali tak, že prostě, já nevím, měl práci, hypotéku, auto na leasing a takový a dostal infarkt. Z práce ho vyhodili, protože tam nemohl chodit, leasing neplatil, tak mu sebrali auto, hypotéku, tak ho vyhnali z baráku, protože ji taky neplatil, protože měl jenom invalidní důchod pár tisíc. A teďko co? Jo. Nebo dva seniori, jeden umře, ten druhý na to nemá. Ano. Jo. Nebo prostě onemocní, nebo představ si, jedeš autem, zamyslíš se, strčíš do někoho, zavřou tě. Jo? A za dva roky tě pustí, nebo za rok tě pustí a ty zjistíš, že nemáš práci, nemáš byt, nemáš peníze a jediný, co máš, jsou exekuce, protože si neplatil mobil ten rok. Jo? A takovýhle kauzální jako záležitosti se právě na tom semináři řešili. A já jsem říkal, pro Boha, ale jako aspoň o tu třetinu těch lidí, kteří se odtamtať chtějí dostat, ale nejsou schopní, protože oni nemají totiž to základní, co člověk má, aby mohl komunikovat s úřadama. A to je adresa. Jo? A teď je tady ten šílený systém, že prostě na soudu se někdo prohlásí tvým opatrovníkem a přebírá tvoji poštu. A ty o něm vůbec nevíš. Jo? Ale on v momentě, kdy ji přebere, tak to bere, jako že jsi ji dostal ty. Jo? Jako to jsou věci, prostě, když se do toho zahloubáš, tak člověk přemýšlí, prostě říká, jak je tohle vůbec možný v dnešní společnosti, aby chápal, kdyby to bylo ve starém Římě. Jo? Ale jako tady se oháníme demokracií a humanismem a pravdou a láskou a takovýma kecama, ale prostě, když přijde co k čemu, tak ty lidi prostě hodí přes palubu a vůbec se s nima nikdo nebaví. Jiří, já jsem ale... Takže prosím tě, to jsou věci, to jsou jako témata jenom za mě a za Prahu. Mm-hmm. Tak, ale já jsem to myslel jinak. Já jsem myslel o tom, že už před těma komunálníma volbama by měla SPD udělat to, na co ty lidi, ty vlastenci čekají. Měla by se jasně postavit do čela všech lidí a teďka včetně toho milionu těch lidí, kteří promarnili své hlasy. Jo, aha, tak to jsme si nerozuměli, Vladimíre. A měli by říct, ano, my budeme, to znamená vyjít do ulic a apelovat na všechny lidi, protože jakmile bude velká demonstrace, tak se o tom dovědí i na té nejmenší vesnici. Na těch demonstracích by se měli přesně a jasně označit viníci a nebezpečné partaje, které k tomu inklinují, k tomu, kam nás chtějí dotáhnout, aby i na těch vesnicích a na těch městech viděli ty lidi, jakým způsobem se mají k tomu problému postavit. Myslíš si, že to, co jsem teďka tady nastínil, že by se SPD mělo postavit do čela těch nespokojených lidí, notabene s drahou energií a s drahými potravinami a drahým, zkrátka podle písmena F, jako všecko, jak říkal Bilák. Ano. Jo? Tak, že by SPD měla vidět z parlamentní opozice a měla by být slyšet a vidět a burácet na náměstích. Takhle si to myslím já, že to je jediná cesta, jakým způsobem ty lidi upozornit na to, co se tady děje a nastínit jim řešení. Já to samozřejmě, Vladimíre, plně chápu tohleto. Víš, že jsem byl na Letný, mluvil jsem tam, to nebyla naše demonstrace, to byla demonstrace chcíplýho psa. A snažil jsem se tam nějakým způsobem vysvětlit, o co nám jde. Nebudeme dělat tyto akce, protože SPD pořád je hrot toho oštěpu a ti lidi na té ulici, kteří jdou za náma, ty jsou to držadlo. Rozumíš? A čekají na to. A my určitě na jaře budeme dělat takovýhle akce. Nebudeme jich dělat tolik, jako jich dělá chcíplej pes, ale budeme dělat prostě čas od času nějakou tematicky zaměřenou prostě a budeme chtít, aby skutečně tam zazněly ty témata, o kterých se bude jednat. Protože těch témat bude strašně moc. Bude strašně moc, jo, protože ta drahota, jako když si uvědomíš, já ti to řeknu jinak.
já mám souseda a jak jsme se bavili, on říkal, člověče, já ti měl poslední půl rok takový dojem, že mi furt někdo bere peníze z peněženky. Tak jsem tako dával si pozor, jestli náhodou tam nějaký děti třeba takhle naše, nebo to mi tam nechodí na peníze a nechodí. Tak jsem si pořídil notes a začal jsem si psát výdaje. A teď jsem zjistil, že vlastně mě ty peníze nikdo nekrade. Že prostě postupně rostou ty ceny měsíc od měsíce za to, co kupuju. A hele, já jsem byl teďko udělat větší nákup a to byl takovej, já nevím, nákup na týden pro čtyřčlennou rodinu plus ještě nějaká ne kosmetika, ty prášky na praní a plíny dětský, že jo, jednorázový, ty jsou drahý, takový, tak já jsem tam nechal 3 000, tak jsem se nestačil divit. No. Jsem říkal, jako, kde to je? To byl vozejk věcí. Jo. A jako opravdu si myslím, že to, co nás čeká, nebude vůbec jednoduchý. Ale jenomže se to nezdražuje. Problém je v tom, Vladimíre, že nikdo z vlády si neodváží pojmenovat tu skutečnou příčinu, že bychom v těchto problémech nebyli, nebejt našeho členství v Evropské unii. Ale jo? Ono by když stačilo, Jiří, jenom. Fiala tam vykřikoval v tom svém novoročním proslovu o tom, že prostě není řešení z něka odejít a tohle, že to musí nechápat jako výzvu a podobně. To já si občas říkám, jestli něco nebere, nějaký prášky silný nebo něco takového, protože jako to, co říká, prostě tomu nemůže věřit ani on sám. Ono si asi ani neví, co říká. Ale tam se jedná o to, jako, tady jsou dva krásné případy, a to jeden to v Polsku a Maďarsku. Ano. Příklad první. Polsko odmítlo platit emise, ty povolenky emisní, tím se zvyšuje cena elektriky. A odmítlo, tím se zvyšuje cena všeho. Čeho všeho. A odmítlo nakupovat elektřinu přes burzu. Orbán totéž udělal s Ruskem, podepsal přímo s Putinem smlouvu na přímé dodávky za třetinovou cenu za kubík, než jakou se prodává v té burze, co my kupujeme. Ano. Tyto dvě věci by šly udělat bez našeho vystoupení z Evropské unie. Bo na Poláky řvali, že jim seberou peníze, že jim nebudou přestávat vyplacet ty povinné částky, které dostává každý člen. Z toho, co si tam odevzdá, tak mu něco milostivě vrátěj. A co řekl Kaczyński? No jakmile nám přestanete posílat peníze, tak Polsko přestane platit povinné poplatky do Evropské unie. A rázem byl klid. A to nejsou jenom ty členské poplatky, že jo? Tam jde, vedle toho jde celá řada prostě plateb na různé fondy a různé akce jiný, jo, o kterých se nemluví. Takže vždycky, když tady se snaží nás přesvědčit, že dostáváme víc peněz z Evropské unie, než kolik platíme, to je samozřejmě lež jak věž. Jo. A mají pravdu. Akorát u těch Poláků je teď taková pikantérie, že vlastně dostávají ruský plyn z Jamalu z Německa. No ano, dostávají ruský plyn z Jamalu z Německa za podstatně vyšší cenu. Samozřejmě, no. Proto taky ale se teď ten plyn teče opačným směrem. No tak v podstatě ten plyn už teďko je zase 100 eur za megawatt, jo. Takže to je prostě trojnásobek, než byl před rokem. Počkej, plyn se neměří v megawattech přeci. No, ten měří se ve výkonech, no. Oni tam psali cenu za kubíky. No, tak teďko, co bylo naposledy na 4 se tam to uváděli v těch megawattech. Jo, já nevím, ale na 4 nekoukám. No, ale jak říkám, no, občas je to zajímavý, protože občas tam proběhnou na té liště nějaký zajímavý údaje, ale prostě jako to, co se na nás valí, prosím tě, já nevím historicky, k čemu bych to mohl přirovnat, jo, protože on včera byl taky nějaký pohovor s nějakým bankéřem na téma hypoték, který říkal, že právě bude problém, že prostě jsou hypotéky, které byly poskytnuty lidem, kteří byli takzvaně na krev, jo, to znamená, že to bylo na hranici jejich možnosti splácet. No a teďko v podstatě při té inflaci a při tom, jak všechno se bude zdražovat, je otázka, aby oni ještě na tu hypotéku měli. A víš, na čem začala v roce 2007 ta,
ta krize No jistě, okolo Merrill Lynch hypotéky. a Lehman Brothers a tyhle ty, Hypotéky, no to jistě. začala, no to, já nevím, jak se to řekne česky, subprime mortgage, jo, nějaký jako Tady to označovali za... druhořadý hypotéky, nebo prostě nějaký nekvalitní hypotéky, nebo prostě takhle nějak, jo. Tady A to tam to nazvali začalo, protože hypoteční najednou bublina. se objevilo spousta lidí, kteří přišli o ty baráky, tak se objevil obrovský přetlak nemovitostí, který srazil ty ceny těch nemovitostí dolů. Jo. A v podstatě obrovská nezaměstnanost a jako velký problémy tam z toho byly. Já jsem říkal, no my jsme máme dobře našlápnuto, že se tam dostaneme taky v rámci Evropy. Přesně tohle to Evropu čeká. Ale teďka mi a řekni protože ještě ještě k jednu tomu věc. máme tu inflaci obrovskou, že jo, Ano. a energetickou krizi, nejenom mortgage krizi, ta hypoteční krizi, ale taky finanční, ekonomickou a Bůh nedej, že by přišla taky migrační. A potravinu. Já jsem nedávno četl článek, co by se stalo, kdyby při naší nesoběstačnosti v potravinové výrobě nám 2 dny nedodávali supermarkety, ty nadnárodní konzorcia, potraviny. Za 2 dny by tady nebylo co jíst, nebylo co nakoupit, protože lidi nemají většinou doma zásoby díl jak na 3-4 dny. Ano, to je pravda. To je pravda a nejenom o to, ale ono se jedná taky o finanční zásoby. Ano, a o finance taky, ano. Protože, hele, když jde co do tuhýho, tak když se je nějaká katastrofa nebo něco, tak první vypadnou telefony a mobilní telefony, protože jsou přetížený. A druhý, jak jsme to viděli v Řecku, tak přestanou vyplácet bankomaty, přestanou vyplácet banky a lidi se odsnou prostě bez hotovosti. Ano. Jo, a teďko, jak si půjdeš nakoupit, že jo? Karta ti nebude fungovat a jako nehledě na to, že v tom krámě nic nebude, protože bude vězený, že jo? Ano, nebude to. To samé tady se počítá a zase se to je to nutné říkat. A to by mělo zaznít i na těch náměstích z úst SPD. Tady se už vážně počítá s tím, to mám informaci z Německa, kde se o tom vážně zabírají, že budou pravidelné blackouty. Aby Německo, až odstaví všechny jaderné a uhelné elektrárny a náhodou z České republiky nedojde elektrika, tak oni plánovitě uvažují, že budou vypínat, aby nepostihl blackout celé Německo, budou plánovitě vypínat různá celá města. Tak Vladimíre, já jsem tohleto zažil. Právě ty plánovaný blackouty za války v Iránu. Jo, kdy prostě fungovala elektřina 6 hodin denně. Jo, což tak s bídou stačilo, že ti zachladila ledničku a mrazák. A uvařil si, podíval se na televizi a pak ti to zase vypli. Tam už to měli na to připravený vlastně i baráky, protože vedle elektrického vedení tam bylo všude taky plynové vedení. A jako na konci 19. století prostě v Americe, tak prostě svítili plynem. Jo. Ale já si myslím, že tady totiž může docházet ještě nejenom k těm plošným blackoutům, ale k takovým těm soukromým blackoutům, kde prostě lidi se začnou odpojovat, protože prostě na tu elektřinu nebudou mít. Mít, ano, ano, ano. Jo, a to je daleko, daleko zase drsnější a je blbý, že prostě to nastává v momentě, kdy jdeme do komunálek, protože komunální volby s tímhle nic nenadělají. A že prostě se o tom nevědělo v dostatečné šíři před těma parlamentníma volbama. I když ono to tak vypadá, tak tahle vláda stejně by nevěděla, co s tím. Jo. Tady největší problém byl, že to podepsal Babiš a po schválení poslaneckou sněmovnou, kde kromě SPD všichni hlasovali pro to podepsání zeleného údělu. S tím tam Babiš jel a on se tím teďka ohání, že mu to prohlasovala sněmovna. A já si to pamatuju, no, že bez SPD, no. Tak ale i tak by se dalo přece, kdyby jsme měli vládu, která by měla koule, tak by se dalo říct, bouchnout do stolu, říct, tak to teda ne, my tady si uděláme urychleně smlouvu s Ruskem a budeme si platit přímo plyn a ne z nějakou Německa, z nějaké burzy a s elektrikou to samý. My tady paradoxně máme nejdražší elektriku v Evropě. Přitom ji vyrábíme. A přitom ji vyrábíme a vyvážíme za mnohem nižší ceny, nežli se prodává tady u nás konečným spotřebitelům. No, já si myslím v tomhle tom samozřejmě
Otázka, jak dopadnou další parlamentní volby a taky kdy budou. A Jo. jestli vůbec budou. A jestli vůbec budou, samozřejmě. Ale já si myslím, že tam jako zestátnění ČEZu je plně na místě. Já si to myslím taky. A Jirko, poslední otázka před přestávkou. Já mám ohromnou hrůzu z jedné věci. Samozřejmě to, co nás čeká, co se týče tohohle toho všeho, to je neštěstí a na nás to jako na důchodce dopadne velice tvrdě. Ale když myslím na republiku, tu pětikoalici dal dohromady Kalousek. Byl to geniální nápad. Ostavili Babiše. Teď mají 108. Potřebují 12 poslanců na 120. Kalousek už se nechal slyšet, že by rád byl prezidentem po Miloši Zemanovi. On musí dobře vědět, že v přímé volbě prezidenta je nevolitelný pro většinu lidí. Nemáš strach o to, že někdo z té opozice, která má 92 členů dneska, takže za peníze, za pašalíky, z vyhrožování a já nevím proč, že těch 12 poslanců, já nevěřím to, že by se to stalo u jediného poslance z SPD, tomu nevěřím, ale nejsem si tak jist u ANO. A mám obavy, aby nepřetáhli 12 poslanců, aby měli ústavní většinu a pak už nám nepomůže vůbec nic. Vladimíre, máš naprosto pravdu, teď si vytáhl i můj bolavej bod, protože já samozřejmě se toho taky bojím, že převedou prezidentskou volbu z přímé volby na parlamentní, na tu zastupitelskou. Ano. A samozřejmě je tady ten děsivý precedens církevních restitucí. Přesně. Kdy prostě 100 poslanců, 101 poslanců hlasovalo pro a doušel, jaký řeči, kolik to stálo. A samozřejmě při tom, jak je ANO, řekl bych, ideologicky nesourodý a nekompaktní, tak je otázka, kolik by stálo koupit si 12 poslanců, že? Ano, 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 přesně tak. A oni teď mají finance pod rukou. No mají všechno pod rukou, že jo? Mají i zahraniční věci, ano, že jo, jak předvádí ano. Pan Lipavský, že jo? Přesně tak. Takže tady bychom potom se mohli nadít, že opravdu se ústavním zákonem, navíc a mají ještě jedno velký trumf, mají Rychetskýho předsedu ústavního soudu. No, to v podstatě, že jo, já říkám, že teďko vlastně ti eurofilní maoisti v podstatě. Ano, maoisti. Ovládají sněmovnu, ovládají senát, ovládají justici. Jediný, co ještě neovládli, je hrad. Zatím. Zatím, jo, samozřejmě. Zatím. A právě proto... A víš... Teď bych se vrátil, jestli dovolíš, zpátky k tomu komunálu, protože i ten komunál, jakým způsobem vlastně dopadne, koho si lidi zvolej do toho komunálu, určí i jak dopadnou tyhle volby, protože to bude jasný poselství. Jako dobře, tak možná budete mít hrad, ale podhradí bude naše. Jo? Ale je zase o tom, aby si to lidi uvědomili, že v podstatě, i když se jedná v horní dolní o tom, kdo bude starostou a kdo bude sekretářkou, tak i tam prostě ten kousek tý zodpovědnosti za to, kdo bude na hradě, taky bude viset. A rozumíš ona, mi? Rozumím, moc dobře ti rozumím. Já jsem tam byl strašně dlouhou dobu v tom komunále. A další věc ještě je, my tady máme přes 6,5 tisíce měst a obcí. A když si spočítáte, kolik mají rozpočty, tak to jsou tak ohromná čísla, že o tom můžou všichni ministři a celá vláda jenom závistivě pokukovat. Protože největší peníze jdou do obcí. Ano. A tady se o nich bude rozhodovat. V jednotlivých proto obcích. Proto ta arogance hřiba, že jo? Ano, proto ta arogance hřiba. Ono se mu to rozhazuje, když má já nevím kolik 15 miliard na rok. Jo, a to je to důležitý. Říkat to těm lidem na těch všelijakých shromážděních před tím, nejenom před těmi komunálními volbami, ale v průběhu celého roku. Jedná se o peníze, hlavně o peníze. A podle toho, jak se ta obec dostane ty lidi k tomu, té vládě na tom obci, tak podle nich, podle jejich úrovně, ty peníze budou anebo nebudou. No, to říkal už Churchill, že jo, follow the money. Ano, ano, sleduj peníze. Kudy jdou peníze. Ano, ano. Takže
Já myslím, že se na tohle asi Jiří shodneme, ne? Že tohle by se mělo taky říkat. No, tady jde samozřejmě ještě o jednu věc, Vladimíre. Mm-hmm. Ty peníze totiž nemusí být naše. Ty peníze, o kterých se bavíme, jsou půjčený. A takový ten argument, jako co se vám nelíbí, když se máme jako někdy předtím, jak jsem slyšel od Teličky s Moravcem, když jsem u nich byl ještě v roce 17 poprvně v OVM, jo, tak to je nadluh. Rozumíš, my máme dluh teďko obrovský, který neustále bude narůstat. Ano. Jo, protože předchozí vláda utrácela i v době konjunktury, kdy měla vlastně si vytvářet nějaké rezervy. A stávající vláda, která, když pominu kvalifikaci jednotlivých členů, no právě, no. To je na tohle téma, jo. Protože nechápu, jak je možný pro Boha, že my jdeme do ekonomické a finanční krize a ministrem financí je nějaký ajťák, nebo co dělal Stanjura předtím, a jedinýho slušného ekonoma, který ho tam mají, tak uklidí na místo předsedu sněmovny. Ano, ano, ano. A premiéra dělá politolog. Bože. Takže, Jiří, potom si teďko... ale budeme povídat po přestávce. Jo, promiň, já jsem se zase rozvášnil. Takže, vážení přátelé, vy už píšete SMSky, ve 4.9 už budete moct i volat na telefonní číslo do studia Beta, to znamená 7311-720-756, a Jiřímu Kobzovi můžete pokládat otázky. My si teďka, Jiří, zůstaň připojený, my si teďka dáme 4 hodinku písniček, abychom si odpočali, a ve 4.9 se budeme těšit opět naslyšenou, ano? No, mě jenom mrzí, že prostě spousta témat jako zůstala neotevřených. Ale to se může, třeba, to se může ještě doříct. No, to co se stalo v Karlových Varech se děje prostě okolo toho. No, snad se k tomu ještě vrátíme. Tím se k tomu vrátíme a pak teprve dáme prostor, ano? Dobře, tak dobrý. Jo, takže ve čtvrt, jo? Ve čtvrt. Dobrý, tak jo, mějte se zatím hezky všichni. Jsem musel skvělou písničku Karla Kryla stáhnout, protože máme po přestávce, takže volám Jiřího Kobzu. Jirko, slyšíme se? Jo, zrovna jsem dorazil, jsem to stihnul akorát. Akorát, takže ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer tobě, posluchačům. Tak a my bychom vzali teď to téma, které jsme nestihli v první hodině, a to je to téma nebezpečí té migrace, protože o tom se vůbec nemluví, a přitom se tady Evropská unie obává mega vlně uprchlíků z Afghánistánu. Ty by si k tomu měl něco říci. Prosím tě, to je problém, na který my upozorňujeme vlastně už od roku 13. A tady nejde o to, že my jsme nějací xenofobové, kteří jsou proti migraci a takový, ale my jsme proti nelegální migraci a proti migraci, kterou se snaží Evropská unie a hlavně Německo teda legalizovat. Že jo, k tomu je vlastně vyvinutý ten nový migrační pakt, který přeformulovává ty původní kvóty, že už se nebudou migranti přerozdělovat, ale že se budou přesídlovat, a prostě vymýšlí takovýhle všelijaký eufemizmy. Mm. Mimochodem, já, jak jsem napsal tu knížku Z kůží na trh, tak teď už mám v přípravě druhý díl této knížky, no, akorát že má už přes 400 stránek, tak nevím, jestli to někdo bude číst. Protože je to strašně moc. A součástí je taky překladový slovník vlastně toho eurospeaku do češtiny, aby lidi věděli, co ty výrazy znamenají. Jo? Že když se mluví o evropské integraci, že to znamená prakticky zbavení se jakýchkoliv pravomocí svého vlastního státu a možnosti rozhodovat si sami o sobě a podobně. Jo? A co se týče té migrace, tak to je klasický příklad tady toho eurospeaku, jak se to snaží prostě udělat, aby lidi nepochopili vlastně, o co se jedná. Jo? A teďkon problém je ten, že současná vláda vystoupila s tím, že jako rozhodně nechce uzavírat vnitřní hranice v Schengenu. To je snad jedna z nejhorších zpráv, kterou jsme mohli dostat, protože si uvědom, že jestli ti migranti, ku příkladu, co jsou na těch polských hranicích východních, kdyby se jim podařilo se tam prorvat, tak kudy asi půjdou do toho Německa? Mají na vybranou dvě cesty. Buď to přes Polsko, kde je budou stíhat, no anebo se budou snažit přejít k nám.
A naše hranice s Polskem jako je poměrně dlouhá, byť hornatá, jo, ale je nekrytá, nechráněná. Tam není nikdo, kdo by kontroloval, jako jestli ti migranti přes to půjdou nebo nepůjdou. A zrovna tak je otázka balkánské cesty, že jo, přes Albánii na sever vlastně můžou taky přijít přes rakousko-českou hranici nebo maďarsko-českou hranici, tam z Maďarska do Slovenska, ze Slovenska k nám. Takže tam je to hodně, hodně složitý. A v podstatě to, co se děje a dělo u nás, tak tady je, jako když to vemu zpátky k tomu, jak ten Somálec u Litoměři znásilnil tu školačku, což je celkem známý příklad, jakkoliv je tragický, tak teď se opakovalo vlastně v Karlových Varech to samé, akorát daleko agresivněji, daleko důrazněji, že jo, ten Afgánec jednu ženu málem zabil, pobodal a druhou znásilnil. A mně to připadá, že prostě oni jako zkoušej, co si tady budou moc dovolit. Jako co unesou lidi, co unese policie, co unese justice. Protože ten Somálec v těch Litoměřicích dostal 2 roky ze začátku. A potom, když se zvedl obrovský poprask kvůli tomu, tak mu přidali ještě další 2. Ale otázka je, co s ním je teď. Třeba jestli už ho nepustili za vzorný chování, nebo prostě jestli ho umístili do nějakého rekreačního zařízení, nebo prostě co s ním udělali. Ticho po pěšině. To samozřejmě se neví. Ticho po pěšině. A teď je otázka, jak dopadne tady ten člověk. Ten by měl dostat do životí. Jo? Protože on tu jednu ženu bodnul do životí v nejhorší. Jako v momentě teďkon ten Martin Sukup vlastně dostal 21 let za to, že údajně se má podílet v bojích v Donbasu. Ale 20 let v té skupině se zvýšenou ostrahou. Jo? Tak to jsem zvědavý, kam strčejí tady toho. Jestli ho odsoudějí. Jo? A teď je otázka samozřejmě další, protože já vím, že v Německu, co jsem měl možnost mluvit s lidmi, kteří o tam teď přicházeli, no tak tam je to tak, že v podstatě, co se týče drobné kriminality migrantů, jakože migranti nezaplatí, tak mě tam líčil jeden člověk, který tam pracuje v samoobsluze, že přijde parta migrantů, vyberou si bundy, kalhoty, kožený bundy a ne, co všechno, a pak odcházejí a řeknou Danke, Mama Merkel a odejdou a nezaplatí. Jo? A no počkej, ale to je teprve první půlka. Druhá půlka je, že tam jsou všude kamery. Ten majitel té sámošky veme ten záznam z těch kamer, zajde prostě na místní úřad a oni mu to zaplatí. Jako umíš si to představit? Neumím. Jo? Neumím. A když se stane nějaká násilnější kriminalita, nějaký znásilnění a takový, tak řeknu, no jo, no, byl to Afričan, byl černý, no tak co, tady jich je spousta, jako máme poznat. Jo? A já si pamatuju větu, co říkala ta jedna paní, říkala, was kann man machen? Jo? Jako, co s tím můžeme dělat? Jo? A to je samozřejmě tragický, protože tam i ta policie prostě se dívá stranou, justice taky je velmi, velmi vlažná vlastně, je tak politicky zblblá prostě, že ty lidi skutečně netrestá. A ten případ toho Somálce z těch Litoměřic v podstatě ukazoval taky, že jako je něco špatně tady. Jo? No a teď jsem zvědavý prostě, jak dopadne to. A teď je několik otázek, jo? Který já mám jako občan. Kolik se takovýchhle případů tady už stalo bez toho, že by ty oběti to nahlásili? Jo? Že se báli, styděli. Víš dobře, že prostě většina znásilnění, to ti řekne každý policajt, jako se nedostane k vyšetřování, protože ty oběti to nenahlásí. A druhá věc, jestli tomu Afgáncovi už něco takového neprošlo v Německu. A že si řekl, pojedu si zařádit do Čech, tam, jako, tam jsme ještě nebyli. Jo? A to je strašně nebezpečný vývoj, který teď tady je. A protože víme, když jak dopadl Altání, jo? Katarský princ, který ho předminulej ministr propustil vlastně domů s tím, že bude stíhaný doma. Jako nezlob se na mě, když mě někdo vysvětluje, že prostě princ, člen královské rodiny se vrátí domů, aby ho stíhali za to, že tady se oddával nějakým pedofilním hrátkám, no tak to nás má za idioty všechny.
Jo, protože jako člen vládnoucí rodiny je nad justicí, je nad právem, je prostě nad vším v té oblasti. A ta migrace jako taková pořád ještě nad náma visí jak Damoklův meč, který už se asi utrne, protože zatímco se pořád mluví o covidu, tak ta migrace pořád běží. Rozumíš, pořád ty neziskovky vozejí další a další ty další migranty. Teď se provalilo, že pašeráci, že jsou vlastně spolupracují s úřadama, s aktivistama, s neziskovkama, jo, a takový, ale pořád ještě Salvini ho chtějí odsloužit a tu raketovou, která se tam vlámala do přístavu a ohrozila tam prostě místní pracovníky a tu přístavní hlídku a lodivoda, tak ji oslavujou prostě jako hrdinku v Německu. No nezlob se na mě, tam měla dostat 10 let. Ano, jo. Ano, je to pravda, oslavují jako hrdinku a dokonce ji navrhli na Nobelovu cenu míru. No, já bych jí vzal míru teda. No, a rozumíš, jako jsou věci, kdy prostě jako ten selský rozum, o kterém jsme se bavili, prostě zůstává stát. Ale vem tam nějaký dotazy, ať to nepokecáme zase, ať se lidi dostanou. Jdeme na to. Dobrý večer, pánové. Já jsem strašně rozlobený kvůli tomu. Jo. Tak nejsi sám. První dotaz. Dobrý večer, pánové. Dotaz na pana Kobzu. Nemohla SPD jít do předvolební koalice s KSČM a ČSSD a tak spojit levici, když to tak udělala pravice? Děkuji, neočkovaný Michal 62. To je dobrý dotaz. Všem fakt je, že s ČSSD, jako my jsme měli poměrně zásadní ideologický rozpor, a neřeknu v čem. SPD je totiž daleko víc sociálně demokratický, než je celá sociální demokracie. To je pravda. A lidi, kteří tam byli ministři za ČSSD, tak někteří skutečně jako, abych to řekl, vystupovali jako naši třídní nepřátelé. Že jo, Hamáček, ministr vnitra, se svojí předsudečnou nenávistí, to bylo přesně mířený na nás. Ta zpráva ministerstva vnitra, která se údajně měla opírat o zprávu BISKY, což teda ředitel BISKY popřel potom, kde se mluví o nás jako SPD, jako o extrémní straně, tak to je čistě účelová záležitost. No a komunisté, ty samozřejmě zase věděli, že prostě byli posledních 50 let v parlamentu, no tak ty nevěřili, že dopadnou tak, jak dopadnou. Jo? Ale otázka je, že jo, já jsem samozřejmě jsem sondoval možnosti, že by nás podpořili někde a i z hlediska programu, protože v těch hlavních bodech, co se týče Evropské unie, co se týče NATO, co se týče eura, migrace, to zeleného pomatení a takový, tam se s nima shodnem, jo. Takže tam ta určitá možnost nějaký spolupráce byla. Bohužel dopadly tak, jak dopadly. No. Tím, že vypadly, tak jsme v tom zůstali sami. Takže tohleto jako nebylo dost dobře možné, ale jako z hlediska toho našeho vlastního programu, že jo, my máme takovou jako prezentaci v našich nestranných veřejnoprávních objektivních médiích, jakože jsme zaměřený jenom proti migraci a proti islámu, což je samozřejmě pitomost. My máme silný sociální program. Jo? Snažíme se prostě pro ty lidi něco udělat a snažíme se zabránit tomu, aby vlastně ta republika se propadla do té šílené dluhové pasti, kde potom budeme jenom otročit pro to, aby jsme spláceli úroky, protože nikdy už nebudeme mít na to, abychom zaplatili tu jistinu, který nás uvrtala ta předchozí vláda, že jo, Babišová taky. Tak, Jirko, máme tady telefonát, jo? Jo. Takže dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, zdravím vás, pane Kapale, zdravím mého oblíbence, pana Jiřího Kobzu, všechny jeho příspěvky, články, projevy. Jo, zdraví vás, Petr z Kyjova. Já mám, těžko se to říká, velmi rychle naraz, ale v současné době se nachází celá společnost ve stavu jako energetické krize, krize mezinárodní bezpečnostní, imigrantské, příprchlické, ekonomické, covidové. Jo. A to je, podle mě, já si s tím horko těžko vím rady, jak si vyvodit nějaké závěry,
nebo výsledky. Protože třeba v roce 2008 byla ekonomická krize a tam bylo velmi patrné, že to prostě vycházelo z hypotečních podvodů různých Lehman Brothers a etc. Jo, ale uběhlo nějakých, já nevím, prostě 12-13 let a my jsme v násobně větší celospolečenské krizi. Takže bych rád slyšel názory pana Kobzy, kterýho si hodně vážím. A na závěr ještě toho dotazu, jako důkaz. Pane Jiří Kobzo, co vám říká ulice Lavazány, Teherán? Ano. Dobře, poslouchejte odpověď Jiřího Kobzu v rádiu. Děkujeme za otázku. Já jsem tam, jenom bych ještě dopověděl. Vy jste byl předchůdce pana Charles d'Affaires Putilla, že jo? No, ne, to toho... Ne? Já jsem byl po Klepetkovi a po mně tam přišel, ježišmarja, teď mě to vypadlo, on už taky 20 let skoro, ježišmarja, Černý. Aha, tak to se mýlím, protože já jsem byl přijat naším Charles d'Affaires v Teheránu jako při naší expedici automobilní. A to nebudu, pan Kapal má rád slušné. Takhle, protože vás je hodně a času málo. Ale byl jsem přijat i s kamarádem na, naší ambasádě v Teheránu, ulice Lavazány. 3 dny jsme strávili u Zbínka Nohy, to byl konzul. Já se musím omluvit, ale musíte skončit. Ano. Jasně, no já jenom tohle prostě, aby... Díky moc, na schle. Zdravím. Zdravím já do Kyjova. Znova musím poprosit, vážení přátelé, o stručné dotazy, protože je jich vás hodně a času málo. Tak to nebyl dotaz, co má... Jo, ten dotaz, co s tím letím stavem? Ten dotaz byl na co s tou krizí. No to jsme se o tom tady bavili celou první hodinu. Hele, no, tady jde hlavně o to, že vlastně došlo k rozdělení té společnosti. Rozdělení na antivaxery, nevaxery, očkování, nevočkování. Prostě lidi se zabývají, když to řeknu vulgárně, v podstatě malichernýma záležitostma, protože ty velký jsou nima zakrytý. A dokud jsou lidi rozdělený, tak prostě není možný nějakým způsobem to řešit. Jo? Takže naším prvořadým úkolem je v podstatě sjednotit lidi, sjednotit vlastence, sjednotit konzervativní lidi, sjednotit lidi, kteří prostě jsou toho názoru, že si máme vládnout sami a určovat si sami, kdo tady bude, kdo tady nebude, jakým způsobem budeme žít, s kým budeme spát a takový záležitosti. Takže to vidím jako prvořadý úkol a vím, že jdeme sami proti těm 180, který proti nám stojí v té sněmovně, ale o to víc prostě budeme hlasití a o to víc se budeme snažit to prosazovat. Další dotaz, zajímavý. Zdravím vás ve studiu i posluchače. Můj názor. Pokud nebude podpora většiny občanů, povede to k soudnímu prohlášení SPD za nedemokratickou stranu. Budou žádat ústavní soud o vyloučení i víc republikání a dělnická strana a další rozhodnutí soudu. Píše dotaz pan posluchač Václav. Tak byly velké snahy o vyloučení KSČM, což se nepovedlo, protože KSČM mělo pořád jako dostatečnou volební váhu, takže možná budou nějaké snahy, ale nepředpokládám, že by se jim to povedlo, protože to už by o tom bylo příliš okaté, že prostě ten fašismus jako přebírá moc tady u nás. Další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale, pane Komiso. Proč se SPD nepřidá k hlavnímu proudu odporu, ale bude dělat paralelní demonstrace? Není to tříštění sil? Ptá se Standa z Plzně. My jsme hlavní proud odporu. Ty pidi partaje, kterých se tam sešlo asi 15 nebo 17 na Letné, v těch volbách potom nakonec šli každá za své. Za sebe, rozumíte? Tak to znamená, že SPD je hlavní proud odporu. My jsme jediná opozice, která je v parlamentu, my jsme jediná opozice, která neuhnula ze svého programu, i když jsme za to mohli něco získat, ale my prostě držíme program tak, jak jsme ho napsali. A to z nás dělá tu stranu, která jsme. Jo? Takže v tom se nedohodneme.
my jsme hlavní proud opozice a pakliže se s náma bude chtít někdo na té opozici přidat, je vítán. Ale zase na druhou stranu nemůžete chtít po nás, aby my jsme šli na akci, kterou pořádá Volný blok. Je to jasné vcelku. V podstatě, když jsi se o tom bavil s Okamurou, s Tomiem, on říká, že na těch demonstracích, co bude pořádat SPD, tak nebudou v podstatě odmítat i lidi těch politických stran, které nešly vyloženě proti SPD. Jo, to znamená, že on nebudou tam zvát na řečniště pana Volného, to je celkem jasný, nebo paní Bobošíkovou, nikoho z Volného bloku, protože právě i Volný blok byl jednou z příčin, proč SPD dostala jenom necelých 10%. Tak máme tady další telefonát, k jeho vemu. Dobrý večer. Dobrý večer. Můžete hovořit. A už jsme vysláni. Dobrý večer, tady Petr Skravař. Zdravím vás, pánové, zdravím hosta. Skvěle, jako vždycky. Rychlý dotaz. Nejde mi do hlavy, po volbách jsem si někde přečetl, nebo když jsem si studoval tady ty materiály, tak tam bylo, že poslanecký klub může vytvořit pouze strana, která se do voleb dostala jako samostatná. Mohl byste prosím sdělit nějaké podrobnosti ohledně této problematiky? Děkuju, hezký večer, pánové. Díky za krátký, jasný, stručný dotaz. Děkuju. Ten dotaz je naprosto přesný, naprosto správný, protože podle mého názoru by tam vlastně ty koalice neměly mít žádný kluby, protože o klubech se mluví v jednacím řádu právě v souvislosti se stranama. A problém je zase, že je nás jenom 20. Na to, aby jsme udělali ústavní stížnost, potřebujeme 25 podpisů. Jo? A v momentě, kdy by se jednalo prostě, že napadáme vlastně tu koalici anebo minulou vládu, že jo, tak už potom ty podpisy získávat je poměrně obtížné. Ale ten dotaz je naprosto správný a naprosto fundovaný a jako my s tím určitě budeme ještě pracovat. Tento dotaz už tady zodpovídal taky Tomio a říkal, že použijí osvědčenou taktiku. Oni založili opravdu dva poslanecké kluby, to znamená Pirátostán a Spolu, ale velmi rychle se zrušili, ty poslanecké kluby se zrušily a tím pádem, že se jako rozešli a tím pádem mají právo vytvořit nové vlastní poslanecké kluby. Byl to podvod na voliče od samého počátku. No, tak o tom není žádné pochyby, že jo? Že to byl trik a podvod na voličích, protože minimálně 3 z těch partají se tam neměli vůbec dostat. Přesně tak, ano. Ano. Jo? Tak, další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Chtěl bych se zeptat vašeho hosta na situaci na Slovensku, kde se mi líbí počínání pana Fica. Zajímal by mě váš názor. Děkuji vašich z Jižní Moravy a poslal jsem něco na provoz rádia. Pane Vašku, děkujeme jako všem, kteří nám na provoz posíláte. Tak, Jirko, jako Tvrdončan zdravím Jižní Moravu. A co se týče na Slovensku, tak pan Fico, já si myslím, že to je takový geniální politik, který dokázal vytvořit koalici Maďarské národní strany a slovenských nacionalistů. Což prostě absolutně, jako jsem doteďka nepochopil, jak se mu to povedlo. Ale dokázal prostě své a bohužel teda dopadl tak, jak dopadl. Já si myslím, že příliš rychle vycouval, podvolil se tlaku po vraždě Kuciaka, která se nakonec ukázala úplně jinak, že to nebyla politická vražda, ale mafiánská a že prostě, ale už zlo bylo uděláno, média v tom hrála svoji, řeknu, naprosto otevřeně špinavou roli v tom tlaku na odstoupení právě premiéra Fica. A já docela rád uvidím jeho návrat k moci, co můžu za sebe říct, ale nemám detailní informace. Tak a já pro vaši informaci jsem v jednání přes pana Vladimíra Záhoranského a rád bych pana Fica uvítal tady u nás v rádiu. Není to vyloučené. Tak. To by bylo prýmo. To si rád poslechnu. Už tady taky bude tady Dušan Uhrík, to je europoslanec,
A Luboš Blaha nepřijede? Luboše Blahu jsem oslovoval, ale on mu nefunguje telefon, nebo na to nemá čas. Na moje SMSky neodpovídá, na telefon nebere. Tak rád bych ho tady měl taky. A samozřejmě jsem v jednání a mám to přislíbeno vystoupení pana poslance Mazureka. Mm-hmm. Tak to bude zajímavý, to bude velmi zajímavý. A já jsem ti vděčnej za tohle, že to děláš právě i ve spolupráci se Slovákama, protože já si myslím, že ten účel, aby i jako my jsme se Slovákama byli od sebe co možná nejdál, abychom se nespojili, aby byla rozbitá V4, že i to prostě je zase účelový nějaký jednání, který nás tady pronásleduje. Slovensko v období čaputismu to nemá určitě jednoduchý. Nemá a já jsem tady měl už dalšího skvělého hosta a znova ho budu zvát a to je kandidáta na prezidenta pana Štefana Harabína. Byl tady u mě. Taky zajímavý člověk. Velice se mu ten pořad líbil a kdykoliv bude to opakovat. Takže, jak říkám, hostů je hodně, času je málo. A jinak, vážení posluchači, ještě abych nezapomněl, protože se množí případy, že se nám tady snaží vnutit povinné očkování proti covidu a 3 miliony, přes 3 miliony lidí se tomu brání, tak mě žádáte o paní doktorku Zvirtek Hamplovou. Jsem domluven, dneska jí budu po vysílání volat a pokud jí to vyjde časově, tak bych ji rád příští týden ve čtvrtek uvítal u dalšího pořadu. Ale já bych k tomu měl jednu informaci, ano, si dovolíš. Ano, jistě. Protože náš předseda se včera spojil s panem Křečkem, ombudsmanem, právě s dotazem, za jakých podmínek by úřad ombudsmana mohl podat ústavní stížnost proti vyhlášce proti povinnému očkování. Jo? A ombudsman mu sdělil, pozor, a to je důležitý pro nás, pro všechny, co to posloucháme, že v případě, že by jeho úřad dostal větší množství stížností od občanů v této věci, tak by podání stížnosti zvážil. Jo? Ono jde totiž zase zpátky, jde o to, že to musí podat 25 poslanců nebo senátorů, anebo ombudsman, anebo vláda. Takže my jsme sice vyzvali poslance ostatních stran, jestli by se podepsali k tomu, ale zatím žádný jiný poslanecký klub se nepřipojil, proto se obracíme na ombudsmana. Takže tím pádem, vážení, pokud budete tak hodní a napíšete stížnost panu Křečkovi, ombudsmanovi, tak nám pomůžete, aby úřad dostal dost těch podnětů a mohl podat ústavní stížnost proti povinnému očkování. No a já tady mám informaci, že zásluhou především Jaroslava Doubravy se našel dostatečný počet senátorů, kteří tu žádost o ústavní stížnost, teda o stížnost ombudsmanu podali. Mhm. Tak uvidíme. 10 senátorů musí být, tak uvidíme. No, to by bylo prima. Někde jsem se dočetl, že se dali dohromady a že to podávají. Já jsem se s panem senátorem Doubravou potkal před pár dny v Ústí, když jsme se byli podívat na obnovený památník padlých za druhé světové války, na který jsme taky přispěli, který vypadá velmi pěkně teda. Ale na tohle to nepřišlo, protože byla strašná zima. Já jsem se potom rozešli. Dobře, dál. Dobrý večer, pane Kapale a pane Kopso. Přejeme vám oběma vše nejlepší v novém roce. Chci se zeptat, teď se mi to ztratilo, zdali něco víte o kandidatuře paní Jourové na prezidenta republiky? Děkuji, ale na Příbram. Nevím. Opravdu ne. Ale musím se přiznat, že představa, že by tato dáma byla prezidentkou, mě spíš pobavila, než vyděsila, protože to považuji za tak nesmyslnou záležitost. Ačkoliv, konec konců, když vidím, koho máme jako ministra zahraničních věcí a další ministry, tak si myslím, že tady není opravdu nic nemožného. Přesně tak. Nevím o tom, zatím se to ke mně nedostalo. Ke mně taky ne. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Můžete mluvit. Slyšíte mě? Ano, slyším vás dobře, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapal a pane Kobza ze STD. Jaroslav Jehova, posluchač. Prosím vás, taky můj... No, zdají, zaspějete. Slyšel jsem, že když bude blackout, jo, tak třeba voda, která je tlačená čerpadly,
Jo, co budou dělat lidi ve městech žijících čížácích, rozumíte? Lidi budou moci spláknout WC, vařit, prát a tak dále, jo? Já mám třeba doma na zahradě suché WC, jo? V nádobách mám vodu nachystanou, vaření na propan, butan a tak dále, takže děkuju a poslouchám. Kepnu jste, no, hlavíček. Máte naprostou pravdu. Máte naprostou pravdu, protože mě se líbí, že to je dneska o té Jižní Moravě mojí, jo, tak to prima. Ale máte naprostou pravdu, protože v momentě, když nebyla ta elektrika a nebyl plyn tím pádem, nebyla voda, tak to bude docela zajímavý, protože ono i to topení vlastně funguje na elektriku, že tam všechny ty oběhové čerpadla a všechno, který ženou vlastně vodu v těch činžákách, tak to všechno souvisí. Jak říkám, já jsem to zažil, takže vím, že když mě vypli proud, tak mě přestalo jít topení, přestala týct voda, přestalo svítit, že jo, a jediný, co jsem mohl udělat, si prostě sednout před barák a koukat na hvězdy a čekat, až to prostě přejde. Jenomže nejsem si jistý, kolik lidí tady u nás jako je schopný tohleto přečkat. Notabene, když nebudeme vědět, jak dlouho to bude trvat, že jo, třeba ten blackout. O tom jsem se bavil s panem Alešem Přichystalem právě na jeho knížku, který říkal, radil, jak se připravit na takovýhle věci. A on tvrdil, stejně jako pan Martin Koller, že kdyby tady vypadla elektrika na týden, tím pádem by netekla ani voda, takže by lidi právě z velkých měst a z těch paneláků, takže by se totálně zbláznili, protože by neměli ani kam jít na záchod. Jo? To je přesně ono. Takže je to tak. Máme tady další telefonát, ale on nevydržel. Já jsem to chtěl doříct, tak vemu zatím SMS-ku. Dobrý večer. Dnes jsem zrovna viděl záběry z dronu, jak loď veze migranty z afrických pláží k pobřeží Evropy. Za lodí táhnou prázdné čluny a poblíž Evropy přeloží migroše na čluny, aby pak udělali divadlo o zachraňování a vysadili takto pašované v Evropě. Přesně jak pan Kobza připomínal, navážení hor příživnických hrdlořezů a násilníků za oponou covidu pokračuje. Mohla by za předsednictví České republiky něco dělat? Česká republika něco dělat, když pomineme ty kolaborantské posery? Ptá se Jirka z Pardubic. No, mohla, ale ne s touto vládou. No právě. Tak jako této vládě já skutečně nevěřím, že jde o blaho České republiky, protože to jsou eurofilové, jsou to propagátoři EU, NATO, eura, prostě jako všech věcí, o kterých my víme, že to bude mít naprosto drtivej dopad na ten život tady u nás, protože pořád my jsme na třetině příjmů, než je Německo a než jsou okolní státy dál na západ. A nemyslete si, že třeba v Německu nebo ve Francii nebo v Holandsku, že tam nejsou chudí lidi, tam jich je spousta. Jo, a kteří teďko bojují i právě s tou migrací, protože ta zase drží třeba mzdy dole, stejně jako u nás dovozy těch zahraničních otroků. Tak, máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím skvělého Jirku Kobzu a chtěl bych mu popřát do nového roku všechno nejlepšího štěstí, hlavně zdraví celé rodině a jeho blízkým. Děkuju nápodobně. A chtěl jsem ho za dobrý vliv na Tomia Okamuru, protože mi připadá jako, že je nejvíc odbojný, protože ví, že mám malé děti, je nejvíc odbojný z pravé strany SPD. Zleva na něj si myslím, že zas mám přečtěné, že asi Ivan David tež tlačí a zastřešuje dechberoucí Jaroslav Bašta diplomaticky. A chtěl jsem se ho zeptat, že jak řekl pan Kobza správně, že Damoklův meč visí. Vyčetl jsem dneska nějakým tom servu, říká si přesně nepamatuju, o to minuty den, takže se na to zeptám a právě se můžu na to zeptat, on je fundovaný, že teďka letos, od počátku roku nebo od konce příštího roku, jakože konec první 2023, mají být sjednocené dávky v celé Evropě těch. Bo u nás to je ještě 8 tisíc méně než v západní Německu. Takže potom to už podle mě to je otázka času, jak to budeme stejně, jak v Německu dostaneme ty dávky tí. Ano, je to tak. Ti obohacovači, jak se říká, tak to oni potom už nebudou mít, tak to vlastně tady budou budou si tady mít perfektně. Že? Takže zatím to ještě u nás je 8 tisíc méně než v Německu a ve Francii.
tak jestli o tom neví, nebo tak. A to si myslím, že to bude hlavně ten hlavní spouštěč, co ta lavíde potom. Tak a jinak budu pěkně pořád, děkuju, dobrou noc a ať se mu všem daří. Díky, v listopadu 17 Sobotka, který už věděl, že prohrál volby, tak podepsal harmonizaci sociálního pilíře EU. Což je v podstatě to, o čem jste mluvil. Platí to. O tom, že by měly být všude stejné dávky. A ty dávky v té době měly být nějakých 920 eur. Jo, já to vím, protože jsem stál v bance ve frontě a přede mnou byli dva nějací Pakistánci a ptali se právě ve směnárně, kolik že je tady 920 eur, tak jim to spočítala, že to bylo tenkrát nějaké 23 tisíc a oni věděli, že za 70 korun mají krásný oběd v hospodě, tak to se jim moc líbilo. Jo? Takže bohužel já se obávám, že to je věc, která takovým tím eurosystémem, to znamená toho padajícího domina, že se teď něco udělá, co začne platit za 5 let, když o tom nikdo nebude vědět a najednou to spadne prostě a není z toho cesty. Takže určitě jako ten závazek Sobotka podepsal a my když jsme řešili vlastně s týmem lidí, s kterým dáváme tyhle věci dohromady, co s tím, tak jsme zjistili, že v podstatě není možné, jak se nám snaží taky někde podsouvat, v rámci Evropské unie vycouvat z jednotlivých těchto závazků, jako je třeba víceletý finanční rámec a různý ty pakty a takový, že prostě jediný, co se dá s tím udělat, je prostě opravdu odejít z Evropské unie. Jo? Protože tím pádem máme šanci se toho zbavit jako celku. Ale v momentě, kdy to je, jak když jste v lese, kde je nasněžíno a pod tím sněhem jsou všude železa na medvědy. Jo, a máte někam jít. Já nevím, jak bych to takhle řekl, ale vy jste z hor, tak asi víte, o čem mluvím. Jo. Takže bohužel je to tak, čeká to na nás a já s touto vládou skutečně nevidím východisko, protože, jak jsem říkal na začátku, jediné slovo, které budou bezpečně ovládat, bude yes. Ano. Znamená ano. Další SMSka. Zdravím vás a ptám se, jaký bude mít vliv na situaci ve světě uvedení do provozu megaprojektu Vostok Oil. Děkuji i vás z Moravy. Tak já se musím přiznat, že o tomhle projektu moc nevím. Mě spíš zajímá ten projekt jaderné fúze, který by měl v podstatě vyřešit jadernou energetiku bezodpadovým systémem, který vycházel právě z českého patentu toho držet tu energii, která je tak vysoká, že se vlastně nedá držet v rámci materiálu, tak ji držet magnetickým polem. Ale jak říkám, ale k tomu budeme mít toho 21. února seminář, tak doufám, že tam to všechno budeme moct probrat. Ale ten Vostok Oil jako takovej, to nevím o tom nic. Jestli o tom něco máte, tak já vám budu vděčný, když mě pošlete na můj poslanecký mail. To je kobza.jo@posp.cz, když mi k tomu pošlete nějaké informace, protože bude se mi to moc hodit právě pro ten seminář. Děkuju. Já jsem o tom něco čet, je to otevírání dalších nalezišť ropy. Tak máme tady další telefonát, tak já ho vezmu. Dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena vás pozdravuje a přeju hlavně pěkný nový rok, sice nebude. A za druhé potom pozdravu pana Kobzu a chtěla bych se mám pro něho otázku, nevím, jestli se to dozvěděl dneska 4.1. všechny důchody budou zdaněné. Představte si to, když se důchod určuje, každému, kterému důchod určují, tak aj ta daň už tam aj přímo je, to je strhnuté a teprve je ten zbytek danej, tak čili dvakrát, takže z EU ven, protože opravdu kvůli muslimům a kvůli tomu všetkému zdražení pro Brusel, pro Němce, pro tady tyhle, aby si oni dobře papali a ještě si zvýšili poslance, tak nám dávají všetkým důchodcům daň, že budou snižovat. Čili tady je to takhle napsáno, teď to čtu, když má někdo, sice takový vysoký nemám, 15 tisíc, tak mu dají daň 2250 korun minus, další má 20 tisíc minus 3 tisíce a tak dál, a tak dál, a tak dál a všecky do jednoho důchody. Tak mi může na to odpovědět? Ano, a ven z EU okamžitě, to je už pozdě skoro. Tak zatím a naschle, dobrou noc. Naschle.
Já děkuji za připomínku. Já teda se musím přiznat, že nemám na starosti sociální záležitosti, takže i ty důchody, ačkoliv jsem důchodce, taky sám teda, jo. Zas nemám úplně ty informace, ale jak už jsem říkal před chvílí tu adresu svoji, když bude paní Irena tak hodná, bude mě schopná k tomu něco poslat, tak já se poradím s paní Maříkovou nebo prostě s kolegy, kteří to mají na starosti a podíváme se o tom, protože samozřejmě by to byla lumpárna neskutečná. Já vím, že měly být zdaněny důchody, se o tom uvažovalo u lidí, kteří pracují ještě a současně k tomu mají důchod. Ale nejsem si jistý, jestli to prošlo nebo neprošlo, takže skutečně nemám informace. Ale podívám se potom, když mě pošlete nějaké podrobnosti k tomu na ten můj e-mail, tak já se potom podívám a určitě vám odepíšu, jak to je. Já jsem to teda četl taky, Jirko, a jedná se o návrh, ale zatím to je to, já jsem to nepřečetl, teda pozor, abych se přiznal pozorně, protože to byl jenom takový výkřik, že by se mohli zdanit důchody, a jo, takže tam někdo si vypočítal, jak asi by to bylo. Ale to asi něco jako Volný, když říkal, ne Volný, ten Výborný, když říkal, že si mají neočkovaní lidi platit náklady léčby. Ano, přesně něco takového, protože tohle to se lze udělat jenom zákonem a to byste museli projednávat ve sněmovně. Ano, ano. A zatím se ve sněmovně o tom nejednalo, takže je to zase jenom takový návrh někoho, já se na to podívám, já jsem to taky někdy zaregistroval. Vladimíre, já jsem ti stejně chtěl navrhnout, protože toho 12., kdy začíná sněmovna, tak v úterý se bude jednat o programu. A tam je na 6. schůzi nějakých 70-80 zákonů, o kterých se má jednat. My tam máme asi 20. A možná by bylo zajímavé sledovat, jak se bude vyvíjet jednání o programu schůze. Protože tam říkají, že se budou snažit ty naše body vyloučit. Ano. Takže možná by bylo dobré zkuse nějak připojit, nebo jestli si uděláš cestu a stavíš se u mě na kafe. Já vysílám. Jo. Ale no, 11. to bys si mohl vysílat právě tu sněmovnu. Víš? No já bych to tady máme domluveného. O tom, jak vlastně si to ta stávají, protože to bude jasný poselství, jak si ta stávající skupina představuje demokracii. Já si to potom přečtu, protože toho 11. v úterý tady bude po 2 letech živě vystupovat u mě v rádiu Tomáš Ortel. Aha, tak to bude taky zajímavý. Tak, já ho mám rád, ale tohle to bude to, jako první taková já opravdu. Vím, ale budeme se o tom potom bavit. Opravdu řachano. No, bude to řacha, jo. Já o tom vím. My jsme se už o tom zmiňovali, když tady byl Tomio s Luckou Šafránkovou, mimochodem sociální program má na starosti právě Lucka Šafránková, takže já se když tak zítra budu moc zeptat. Jo. A takhle, další dotaz, aby jsme pokročili. Dobrý večer, jasně. Pane Kobzo. Vražda Kuciaka nebyla mafiánská, ale politická. A teď se ji snaží navlézt na mafiány. Marek od Pardubic. Ano, vražda Kuciaka byla politická, teď se ji snaží navlézt na mafiány a měla, byl to bratislavský Majdán a měla za účel a za cíl odstranit premiéra Fica z úřadu a to se jim podařilo. To říkal Hrabín. Takhle, jo. No, na mě to dělá dojem, že to bylo politizovaný právě proto, aby to posloužilo věci, ale že ten grunt mohl být jiný, aspoň podle těch zveřejněných výsledků, ale nebyl jsem u toho, jak říkala moje babička blahý paměti, nesvítil jsem jim k tomu, tak samozřejmě ty informace nemám. Ale každopádně jako děkuju. Poslední dotaz, protože máme hodně hodin. Dobrý večer, pánové. Kam zmizel Hamáček a Sobotka? Děkuji, Eva Svobodová. Tak. No, Sobotka byl jako poradce premiéra Babiše, což je zajímavý, jo, co já si pamatuju. Kde je teď, netuším. No a předpokládám, že pan bývalý ministr Hamáček se o sebe určitě taky uměl postarat. No jinak ale pan Fiala, premiér Fiala, si vzal do svého týmu manželku pana Hamáčka. Tak určitě je vysoce kvalifikovaná. A bude mu pevnou oporou. Ano.
Takže, vážení přátelé, pro dnešní povídání s poslancem SPD Jiřím Kobzou. Jirko, díky, že jsi na nás udělal čas. A já děkuji za pozvání. Zase za nějaký čas, až dojde řada, tak se ozvu, abychom si udělali další pořad. Jasně, a ještě bych chtěl využít týhle situace, jednak teda poděkovat všem za podporu, protože ji budem potřebovat, vyzvat k jednotě, vlastně, protože vím, že nás poslouchají příznivci různých stran, ale my musíme pochopit, že máme společného nepřítele a stejně jako při osvobozování Československa tam bojovali vedle sovětské armády, tam bojovali Rumuni a bojovali tam další, ty prostě musíme jít jedním směrem a musíme vědět, co chceme a jak toho dosáhneme. Takže bych chtěl prostě říct, že v určitý momentu je dobrý překousnout svoje ego ve prospěch celku. No. Ono to není někdy jednoduchý. Jsou lidi, se kterými prostě není možná diskuze, já to vím, jo, který prostě sedějí zatvrzele na svým 0,3% a prostě nejsou ochotní se toho vzdát, protože aspoň nad těma svýma, já nevím, 200 lidí, který mají členů, tak mají nějaký vliv a to prostě je pro ně důležitý. Takže já bych chtěl vyzvat, abych citoval Žižku z Vávrova té trilogie Husický, že jo, který říkal, teď nesmí nikdo dbát víc svého než obecného. No, to říkám, a my musíme vědět, o co jde. Jo. Tak. A ještě bych chtěl pozdravit pana Šplíchala do Tuklad, protože ten česnek byl vynikající. Takže vážení přátelé, to bylo dneska všechno. Jirko, hodně úspěchů v poslanecké sněmovně, i když vím, že tam nedosáhnete skoro ničeho, protože, jak tam řekla paní Pekarová Adamová, kterou já považuji za nejhloupějšího člověka, nebo spíše ženu, nebo aspoň někoho, kdo se za ženu může považovat. Já jsem si vždycky myslel, že nejhloupější byla Parkánová. Po ní pak ale přišla Karolina Pík, ta byla taky tragická, ale tohle, to, co převáží, co předvádí paní Pekarová Adamová spolu s paní Langšádlovou, která bude mít v podstatě jakoby členka vlády pro vědu a rozvoj vědy. To rozumíš? Nějaká středoškolačka, no hele, to jsou lidi, a ještě Jana Černochová, tyto tři dámy, vážení, by nejraději vyhlásili Ruské federaci atomovou válku, podle jejich prohlášení. Takže no, atomové zbraně nemáme, ale předpokládám, že v takovém červnu hele, budou leštit pandury a ty dva tanky, které nám ještě zbývají, no. Budou chtít vyrazit. Ano. Takže to bylo všechno. A Jirko, díky za to, že jsi na nás udělal čas. Všechno nejlepší do nového roku ještě jednou. Ale já děkuju za pozvání, taky všechno nejlepší, hlavně zdraví, ať nám vydrží Vladimír, ať můžeme bojovat dál. Zdravím všechny posluchače, děkuju za dotazy, něco jsem věděl, něco jsem nevěděl, ale prostě něco vím, něco nevím, no to už tak to je, no. No jistě. Nemůžu vědět úplně všechno a když něco nevím, tak to radši přiznám, než abych tady kecal nějaký voloviny, to nechám těm, kteří se děje ve vládě. A přeju vám všem, abyste vydrželi tenhle rok. Abyste přežili, vydrželi, ustáli ten rok a zůstali jednotní, protože nejhorší je, když prostě začne být těžko a lidi se začnou štvát mezi sebou. Jo. My musíme vědět, že prostě to jde z jednoho směru, od jednoho nepřítele a proti němu se musíme spojit. Pomáhajme si navzájem, držme spolu a vyhrajem. Nemůžou nás porazit, jsme Slovani, neporazí nás. Děkuju a dobrou noc. Závěrečná slova Jiřího Kobzy. Jirko, dobrou noc. Dobrou noc, Vladimíre, a všem ostatním. Tak, vážení přátelé, já se s váma taky loučím. Přeji vám ze studia Beta dobrou noc a sledujte další pořady Svobodného rádia, protože se pro vás snažím vždycky sehnat ty atraktivní hosty. Ode mě je to všechno taky. Dobrou noc.